si trip a vůbec nevím, kolik toho budu natáčet, kolik toho budu natáčet, ale snad to bude dobrý a prostě vidíte si to, hej, tak jo. Co dáte lidi, co mi poradíte? Kuřecí muffin nebo vepřový? Kuřecí, co? Tak už taková sračka stojí 40 Kč. Takže teď jsem dojet, tady Vašek. Já jsem ještě nedojet. Já už jenom dopím. A je 10:19 a už mi volal Kristian ze 18 Micháči. Jsme na Rudy před Prahou, jdeme den do Prahy. A prostě se sejdem s Kristianem a ještě Číko by měl přijet. Vůbec jsme o toho nevěděli. Takže jo, no nevěděli jsme o tom, tady mi napsal, jestli jedem taky jsme. Jsem napsal jako, že jo. A on prej, že už je prostě. A prostě tak, no, takže jsem sejdem s ním asi a... Takže jsme v metru, jsme vstoupili z auta, je tady trochu tma, ale prostě to je chill. Teď si kupujeme lístky do metra a jedeme asi do Gizmany, takže se uvidíme v Gizmany nebo v metru, nebo to je jedno a uvidíme se. To máš srdce a osnapeně, že mi ty vole. Jsi zapomněl v autě. Je náš plán, naše stanoviště, přijeli jsme sem, autem jsme to vzali sem, teď vyjedem na Holešovice, do Gizmy, já si koupím gripy, a možná se zajezdíme, Florence, až na Smíchov. To jsem neviděl, že to tak zatočený kilometr. A potom si jedem s Kristánem a potom už bude v prdeli, to už se to nebudí. Přesně, takže teď jste to slyšeli, no a my se jdeme vrhnout na cestu, hej. Takže my jsme dali na Holešovický nádraží a to tak, že jsme vlastně chtěli metrem. No a Tomáš se tím tramvají, ale nevím, to je právě jsme chtěli metrem úplně jakoby tam, kde nás tato vyhodil a právě, že potom teď jsme jet nemohli, protože to bylo nějaký úplně zaboklý, já nevím. A prostě tak jsme museli vzít autobus na nějakou zastávku, nevím, a tam vlastně vlastně metrem, tak teď jsme dojeli metrem a teď vlastně se tady dohledem s Vaškem, jestli pojedeme pěšky tam, vlastně na koloběžce, nebo jestli pojedeme tramvají, takže ještě nevíme. Ha, GoPro. Tak jo, tak jsme v Gizmany a tady víš, že je prostě park s náma. Prostě s Vaškem a pak se asi možná přemyslíme, buď na Smíchač nebo do Řep, to ještě uvidíme a přijedem se sem asi Čiko, což bude. Jo, přijde Čiko. Yes! Se s tím tak dole neviděli. To je bolestný. Ne, asi a hrozně dává kámo. Jo. To bude dobrý, takže my jdem zajezdit nějakou seš a... Skutová třeba u širou a stejně prostě. Kdo mi píše? Pořád Čiko. To vmet, tak víš, kde jsme my, Čiko? My v Gizmě. Ej. Ok, tak jo, tak a my nějakou seš. Jsme na Andělu, nevíme vůbec kudy a jenom tak tipujeme, že jedem správně a takže tak, oni jsou tam někde vepředu a vůbec nevím, kde jsou, takže jsme se k ním chytnu. Tady vole, Čigo pořád řve. Tátu! Já to neumím, ale udělá to znovu. Hej, za auto. Tak vidím značku Mekáč, balíme. Jo, jasný, tak je to tam, tam je to. Tátu! Tam je to, kámo, když je Mekáč tam, tak je to tady. Docela, jak, je docela tam, jako... Musíme jít tam, ne? To je lepší. To my teď nechodíme moc na červenou. Co, jaký máš pocit? Našli jsme Smíchov. Jo. Jo. Teď nám to trošku nedal. Takže teďko přecházíme a prostě... Máme zónu kam? No, rychle, auto! Co ty robíš? Kudy? Debilové, musíme tudy. Takže došli jsme na Smíchač, takhle tady to vidíte, už jste to asi mohli vidět v nějakých videích.
tady máme to. A tak jdeme tam jezdit a pak nám vám natočíte zase nějaký závěry a prostě. Takže my jsme lívli Smíchov a právě jsme dorazili do sídliště Řepy, kde je takový park, prostě jeden. A my tam jdeme s Kristianem, protože to tam docela v pohodě a už jsme tam skoro, to tam prostě vzadu. Chápete? Hej Kristiane, ty jsi vůbec nepozdravil do videa. Ahoj, zdravím všechny, jak se jmenuje tvůj kanál? To je z všech lidí. No jasný, tak jo, tak jsme v parku. Ahoj, no já jsem to... Že ty jsi AOS a co? Age of Scoot je AOS a TV Scoot je AOS a všichni jsou AOS. Co tady tady, koukej, to Joe, AOS. Park je na hovno, je tady moc kytáků, moc AOSáků, jo, vidíte? Polká vítr. Tady, jo, AOSáci. A tam je Fufu Antisocial Social Club, jo, tam, podívej se. Jo, tam vzadu ten kuk, který už šutej, jo. To je všechno k tomuhle vlogu a užívejte život, dokud jste mladý, čau. Říkáš? Na píču, vole, čuva ten AOS, čup. AOS, jak svině. Stupu sru. Dáš to? Vlastně ne. Seru na to, vole, seru. Kli, já na to sereš. Jo. Já má seru, vole, ten AOS, prostě, chápeš. Já seru. Ještě je AOS, co dělá za AOS a hrůz. No, dneska už já to kašlu, jo. Užívejte život. Užívejte další. Ahoj, zdravím. Ukonču tenhle vlog, protože Tomáš to neumí. A čau. Nebo tam. Tady je vstup 2. A ten dejte dál. Dáš se AOSák. Teď jsme lívli Kristiana, protože nám pořád říkal AOS, tak teď si. Zemávej. Já jsem ani nevěděl. Řekni, kdo seš. Daniel. Oči, já tě mám můj Instagram. Kámo, to je... No, dobrá. Ale sledujte mě. Na zvětšině v nachypáku. Točím to já, protože já jsem skončil s vlogováním dneska. Dneska nebo do životě? No, do životě. Končím za všem. Kamo, Levis, chod. Všichni kamo mají Levis tričko, prostě. Pozdrav do vlogu. Chla? To je zalamená, yes. Kamo, dej jim kanál, ty vole. Tady jsme u Starbucks, ve Starbucks, nebo jak se tomu říká. U Starbucks. Dal jsem si karamelový latte, ledový karamelový latte. A první zásadní chyba, nezeptali se mě na jméno. 115 korun za to. Recenze. Děkuju.
Ten je na ceny. No není, zeptali se mě na jméno. Co ty to reklamoval? To jako, to je hodně špatný to, no? Už se tě nezeptají na jméno. A víte, co je jako první věc, když si koupíte kafe od Starbucks? Co? To ukážu. Ukážeš účtenku nebo si jo? Vezmete mobil. Otevřete Instagram. Otevřete Instagram. No. Jak si to víš? Jdete na Instastories. Dáte takhle a uděláte osobního kameramana. Tak tam potřebuji mít i tuto v tom, víš? Mě nejde za odpět. Já tyhle čekám, až přijdou ty sekuritáci a vynadej nám. Točíme. Lidi, já furt dělám Instastories. To máš tady dělat 5 minut, když si jednu fotku. Jo. Pále docela. Chce pod to dostat toho. Já zůstím. Chce to udělám líp. Téma toho, ty vole, Velikonoce. Každý kouká. Velikonoce. Ahoj. To je naše farinko. Ahoj. Tak ahoj, já musím. Já nevím, čus, čus. Takže by nějaký faninky zase přišly. Takže jsme vyšli je asi přesně za 10:09 a už pojedem domů teda jako, mysleli jsme, že pojedem trochu dřív a jako čekali jsme, že s tím tato pojedem vlastně dřív než vlakem. 8 než vlakem a jedem o hodinu díl. Nebo víc za hodinu. Je 8:50 a my jsme ještě v Praze a ještě tady. A to máš zítra máte závody. A ještě tady něco hrotíme. Auto? Celou dobu, asi hodinu jsme strávili v tom, jakože jsme byli v elektro ještě v nějakým jo, no. Shopu. Koukali jsme tam prostě na objektivy, tak, kamery a tak. V nejmenovaném obchodě, který se jmenuje Foto, jedno písmenko je tam, tak to nebudu říkat, a potom AB, jo, abych nedělal reklamu. A prostě jsme tam čuměli na ty, ale, na... Ale, jsem to. Je to. Proč? My jsme měli. Kolik je? Tady jsou tady 14 fanoušky. Vám je kolik? 14. 15. 15. Hej. Krásný. To je hodně. Já mu říkám, že mají tak 17. Já jsem na Instagram. Kolik je? Co? Kolik je? Oba. Jezdí na svůj kanál. Ahoj. No, no. Všichni prostě točí, no. 54. A vy jste všichni jako z Prahy, jo? No, jako z Prahy. A vy jste odka... Lár. You're famous. Kámo se, tady musel častěji být, protože jako to je docela... Že to je jako docela... Naberem tu sledovanost, ne? V Praze prostě. Hej, za dnešek 10, 12, 10, 11, no, tak nějak followerů na Instagram. Hej, hej. Jdeme kámo do toho Lamba tady. You know, all we need now is a Lambo, an aventador. Just get in. Yeah. Ještě šoféra, ne? Or have a big Cadillac. Hey Pete, what's up, guys? Kamu. Už jsme potkali tolik lidí, hoši. Táta to tady něco zápětí. Ne, asi. Tak dobrý tohle, to prostě úplně nejvíc top. Kolik má sledoval který on? Táta? A kolik na čem? A kolik mi na tom streamu? Kolik mi? To nejlepší. Že procházím domů, jsme konečně... Jojo. A jsme konečně toto. Yes, we have. Thank you.